Ahoj kamarádi a kamarádky. Tak tohle bude taky povídací video, ale opět se nebojte. Možná už jste viděli nějaký záběry z údolí Ticha. Zase jsem využil to, když jsme tam vyrazili společně se Šárkou. Zase vám sem dám odkaz na její kanál, její kamarádkou Kačenkou a jejím kačákem. Natáčel jsem tam údolí Ticha ve sněhu. Zase nebudu vám k té lokalitě nic říkat, dávám sem dolů odkaz, kdy jsem tam vlastně natáčel i s povídáním, ve kterém videu to najdete. Nic novýho mě k těm místům nenapadlo. A co mě vedlo k tomu natočit tohle video, když jsme byli s Michalem za Daliborem Balutem, tak Dalibor tam vytáhl knížku od Johna Krakauera Útěk do divočiny. Já jsem o ní zatím jenom slyšel, takže jsem se odhodlal a koupil jsem si ji. Popravdě řečeno od té doby, ve chvíli, kdy natáčím tady ten úvod, tak jsem ji přečet dvakrát. A tady to povídání by tak nějak mělo být o tom, jestli v té divočině opravdu je nebezpečno, co by tam člověk měl dělat, aby byl v bezpečí. A zároveň o té knížce, protože ta mě opravdu zaujala. A do toho samozřejmě záběry zasněženého údolí Ticha, ať to není jenom ožvanění. Tak doufám, že se vám líbily ty úvodní záběry z údolí Ticha, kde jsme zase byli s partou, tentokrát v zimních měsících, takže všechno bylo pod sněhem, ale já už jsem tam natáčel i s povídáním, takže jsem nechtěl jsem o tom mluvit znova. Využiju to k tomu, aby tohle video pro vás nebylo nudné, protože o tomhle videu já jsem dlouho přemýšlel, kdy ho natočit, anebo jak ho natočit, protože hodně často se mě zase kamarádi, známí, ale i rodina ptají, jestli nemám strach, když vyrážím třeba sám do té přírody, někam do lesa, na nějaké delší cesty, že je to prostě v tom lese nebezpečný. Jestli nechávám někde nějakou zprávu, kam vlastně jdu, když bych se třeba nevrátil, tak aby věděli, kde mě aspoň přibližně najít. To, proč jsem se rozhodl tady to video natočit, v podstatě má dva důvody. Ten první, že ten minulý rok jsem měl hodně nepříjemný zážitek v lese a zdravotní, myslel jsem si, že se o tam toť už asi ani nevrátím, nebo že teda mě odvezou rovnou černý havrani. A druhý důvod, proč jsem se rozhodl natočit tohle video,
byla návštěva, kdy jsme s Michalem, s kamarádem, byli u Dalibora Baluta mezi svátkama na Svenově a kluci se tam začali bavit o jedné knížce. A já se přiznám, že jsem o ní jenom slyšel, vím, že je i film, ale nic bližšího jsem o tom nevěděl. Takže potom, co jsme se vrátili, tak jsem si ji hnedka pořídil a je to od Johna Krakauera Útěk do divočiny. Možná jste ji četli, možná ji máte, možná jste ji viděli. Co teda mě trošičku zaskočilo, že já mám vydání z nakladatelství Portál z roku 2020 a tam nejsou některé fotografie, které jsou v té knížce, kterou jsme viděli právě u toho Dalibora Baluta. Ten tam měl i nějaký barevné fotografie, byla tam ta hodně známá fotografie toho hlavního hrdiny Alexe Supertrampa, kdy se vyfotil se vzkazem pár dní před svojí smrtí právě tady u tohohle autobusu. Ale teď se zase koukněte na nějaký záběry z Dolí ticha. Tak nejdřív k tomu, jestli je to nebezpečný chodit do toho lesa. Já si to nemyslím. Já si osobně myslím, že daleko víc rizik na mě číhá, když tady před domem vyjdu na ulici. Myslím si, že nikde není tak bezpečno jako v tom lese. Pochopitelně objevují se, záleží na tom, v jakým jste lese, jo, ale když vezmu tady naše Brdy, Křivoklátský lesy, naše pohraniční hory přes léto, kdy tam zrovna není mráz, tak je to hlavně o tom, jak se tam ten člověk chová, jako nakolik riskuje, jestli tam blbne na nějakých skalách a nebo prostě jenom prochází nějaký úseky, které se někomu třeba můžou jevit nebezpečný. Hodně lidí vnímá jako nebezpečný, pokud znáte cestu ze Skrýjí na hrad Týřov, tuším po žluté turistické značce podél Berounky, kde se jde poměrně dlouhý úsek po takové stezičce v prudkém svahu a koukáte dolů. Teď si nejsem úplně jistý, jestli to nejvyšší místo je 15 metrů nad Berounkou. Že když vám ujede noha, tak prostě pofičíte po tom srázu, pořádně se nemáte čeho chytit až dolů do Berounky, která tam není hluboká, takže by to nebylo, že tam prostě žbuňknete a ta voda vás přibrzdí. Pro někoho je tady ten úsek v podstatě nepřekonatelný problém. Já třeba bych tam neriskoval jít, když je to zasněžený, když není vidět pod tím sněhem, co to je. Takže ty lesy jsou nebezpečný tak, jak jsme sami nebezpeční sobě. To znamená, nakolik jsme ochotní riskovat, kam konkrétně se budeme vydávat. Já samozřejmě, když jdu sám, tak lhal bych, kdybych tvrdil, že prostě chodím jenom po vyznačených turistických značkách, ať už v chráněných krajinných oblastech a podobně. Ale aspoň, když už jdu mimo ty značky, tak se snažím chodit po stezkách, které tam, buď to jsou tam normální cesty lesní, nebo stezky, ať už vychozený člověkem nebo zvířetem, tak, aby ten můj pohyb v té přírodě měl co nejmenší dopad na tu krajinu, zvlášť, když je to třeba nějaká rezervace nebo něco, kde bych mimo turisticky značené cesty vůbec neměl být.
a pochopitelně se chovám tak, abych měl co největší pocit bezpečí. Ti, co mě sledují pravidelně, tak ví, že i když jdu někam na malej výlet jenom s chlebníkem nebo s žebradlem, se žracákem přes rameno, tak tam vždycky mám tu malou lékárnu. Vždycky sebou nosím tu malou, řekněme, EDC brašničku, ve které mám ty nejpotřebnější věci, které by se mi mohly hodit, pokud by se něco stalo, včetně píšťalky. Vždycky sebou mám dostatek vody a to vždycky nosím v průhledných plastových lahvích, abych měl pořád přehled o tom, kolik té vody mám, protože když na vás třeba i v létě padne únava, tak se může stát, že budete mít pocit, jak máte těžký batoh, protože tam máte hodně vody a nemusí to tak být. Co si budeme povídat, jsou prostě opravdu lokality, kde je problém na vodu narazit, hlavně v suchém létě, a můžou to být i lokality, kde za poslední roky jste se s tím i vy možná setkali. Prostě potok z ničeho nic zmizí. Takže nemám strach ani když tam spím sám, když spím s kamarádama, tak už vůbec ne. Já třeba to spaní moc často nenatáčím, právě protože třeba spím tam, kde bych spát neměl, že? A aby mě pak někdo otravoval jenom proto, že jsem v podstatě sám sebe naprášel, stačí to, když prostě někde rozdělávám oheň. A to ještě vlastně jenom na většinou na lihovém vařiči, protože tak, jak už jsem taky někdy říkal, tak ten klasický oheň nikdy nerozdělávám sám, vždycky s někým, i proto, aby to bylo bezpečnější, aby vždycky aspoň jeden člověk u toho ohně byl, když se jde třeba pro dřevo. Prostě minimalizovat to riziko, který mi tam v tomhle se hrozí. Takže já strach opravdu nemám, ani po tmě. Vzpomínám si na moji letošní, vlastně loňskou první noc v lese a to jsem spal kousek od Strašic. A ta první noc je vždycky nejhorší, protože mě se strašně těžko zvyká na ty zvuky, který třeba už znám, ale najednou jsou pro mě zase nový, protože jsem dlouho nebyl venku. Takže, když to řeknu jednoduše, tak ty první 2-3 noci se v podstatě ani pořádně nevyspím. Těším se na to, až pak vyrazím znova a přijde normální noc, kde budu spát jak zabitej. Takže v tomhle se opravdu strach nemám a nemyslím si, že by tam hrozilo větší nebezpečí, nežli samotnému člověku hrozí na ulici, ve městě, v autě, za volantem, v jakýmkoliv dopravním prostředku. Když se podíváte na to, kolik lidí ročně umře někde v lese a budou se do toho počítat i horské oblasti, tak určitě to budou výrazně menší čísla, nežli když si vezmeme třeba úmrtí při dopravních nehodách. No a teďka k té knížce. Ta knížka mě teda zaujala tak, že vlastně ve chvíli, kdy natáčím tady tohle video, tak už ji čtu po třetí. Ty její čtenáři se rozdělili na dva tábory. O co v té knížce jde? Tady na té úvodní stránce je vyfocený Chris McCandles, který používal přezdívku Alex Supertramp
V roce 1990 se rozhodl, že nechá studií, nechá všeho. Peníze, které měl na další studia, věnoval nějaký nadaci. Ten zbytek spálil, zbavil se svého auta a rozhodl se, že bude prostě cestovat, že bude žít v přírodě, jenom občas si někde přivydělá. Nepochopil jsem to, proč spálil tu hromádku svých peněz na počátku tady té své cesty, když si potom stejně přivydělával na různými pracemi, dokonce snad v McDonaldu, na různých farmách, a putoval přitom po Spojených státech a vlastně jeho snem bylo navštívit Aljašku. Opravdu se tam dostal, šel po nějaký stezce, kde narazil na tenhle autobus a nevrátil se odtamtud. Umřel tam v té divočině, konkrétně v té Aljašce. Teď je prostě fůra teorií a ta knížka je zajímavá jednou věcí. Jo. Ten autor tam popisuje x prostě příhod a ze začátku máte pocit, oni ho tam třeba obviní z toho, že ani pořádně neznal zvířata. Psal si deník, napsal tam, že zastřelil losa a když došli k tomu autobusu, tak přijeli se tam podívat zhruba 10 měsíců po jeho smrti, tak opravdu tam byly kosti, ale ti lovci tvrdili, že to je karibu. Že on prostě ty zvířata neznal, přestože rozeznat karibu od losa je velmi jednoduchý, on že to nedokázal, zastřelil karibu, ale do deníku si napsal, že zastřelil losa. A rozebírá to tam na několika stránkách a pak z něčeho nic napíše, že poslali ty kosti někam na nějakou analýzu a že opravdu byly z losa. Rozebírá tam to, jestli to nebyl nějaký demonstrativní způsob sebevraždy, tak jak z toho byl obviňovaný. Některé věci jsou tam divné, jako třeba to, že neměl ani pořádnou mapu. Měl automapu a umřel tam vlastně v srpnu roku 1992. Kdy na té automapě ta stezka sice byla vyznačená, ale prostě velmi, velmi jednoduchým způsobem, ale pak zase vysvětluje, že on tu přírodu chtěl poznávat, takže šel prostě tou přírodou s velmi jednoduchou mapou, aby byl opravdu jako průzkumník, co je ironie, že v okruhu 6 mil od toho místa, kde zemřel, byly 3 sruby, kam mohl jít, ale pak zase o kus dál píše, že všechny ty 3 sruby byly shodou okolností v tu dobu vykradený. To, na čem se shodl, bylo, že udělal v podstatě jenom 2 chyby, té přírodě očividně uměl být. 2 chyby, ta první, že neznal dost dobře to, jak to na té Aljašce funguje. Takže když už se rozhodl vrátit zhruba po 2 měsících, tak zjistil, že řeka, přes kterou se potřebuje dostat, je rozvodněná, protože je táli ledovce. Kdyby se nastudoval, jak tam ta příroda podrobně nastudoval, jak tam ta příroda funguje, tak by věděl, že prostě musí vyrazit dřív, anebo tam bohužel bude muset zůstat díl. Ta příčina té jeho smrti se nikdy neobjasnila. Zase je tady teorie o tom, že se otrávil nějakou rostlinou, popravdě řečeno, teďka si nespomínám, jak se ta rostlina jmenovala, protože on sebou měl příručku, jaký rostliny jsou na té Aljašce poživatelné. A konkrétně u téhle rostliny se psalo o tom, že jsou poživatelné její kořeny, ale nejsou poživatelné její plody. Něco, co je podobné asi tak hrášku, řekněme. A tím, jak to jedl poměrně dlouhou dobu, tak se tím otrávil. Co mě ale zaujalo, že on tam mimo jiný rozebírá případy, kdy jiní lidé v té Aljašce umřeli. A ten jeden, co jako mě vyloženě dostal, je snad na 6 stránkách, tak popisuje případ nějakého fotografa, který se nechal dopravit letecky někam do té divočiny. Měl sebou 600 kg zásob. A umřel jenom proto, že se zapomněl si domluvit, kdy ho mají vyzvednout, nebo respektive, že ho vůbec mají vyzvednout, a aby se dostal zpátky.
Psal si deník. V tom deníku popsal i moment, ten fotograf, než se zastřelil, tak tam popsal moment, kdy přiletělo letadlo. A to letadlo nad ním opravdu zakroužilo, on na něj mával a měl v ruce nějaký spacák, mával. Teď to letadlo opisovalo další kruh, tak on si myslel, že ho vidí, že přistane, tak se otočil, začal si tam balit nějaké věci ve stanu, to letadlo odletělo a on čekal, když se prostě pro něj vrátí a nepřiletěl pro něj nikdo a po nějakých 2-3 dnech měl tam nějakou knížku, tak se na ní podíval a vzadu byly signály. A bylo tam napsáno, že pokud se k vám blíží letadlo a vy zvednete jednu ruku, tak to znamená, že jste v pořádku, je to OK, nic se neděje, může letět pryč. Ten pilot pro jistotu se ještě jednou otočil, v tu chvíli ale ten fotograf se hrabal v tom stanu, takže pilot usoudil, že nepotřebuje pomoc, už se mu dokonce ani nijak nevěnuje a odletěl. Hnedka další obrázek v té knížce bylo, že pokud potřebujete pomoc, tak musíte zvednout obě dvě ruce a držet je na hlavu a to je vlastně signál, že jste v nouzi, je to jako SOS. Takže prostě takové maličkosti, které můžou člověka v té divoké přírodě, ale tady se bavíme opravdu o divoké přírodě, nic takového v Čechách nenajdete, připravit o život. Pokud ovšem se nebudeme bavit třeba o tom, že pár dní bude mrznout někde v našich pohraničních horách. Takže ta knížka rozděluje lidi na dva tábory. Ten jeden tábor, že ten kluk prostě byl v pořádku, jenom něco málo podcenil. Ten druhý tábor, že to byl prostě cvok, který riskoval svůj život a měl problémy se svojí rodinou, ani jim de facto nedal vědět, kde pořádně bude. Takže pokud si ji budete chtít přečíst, tak z mýho pohledu je fakt zajímavá. S něčím takovým tady u nás se pravděpodobně nesetkáte. Je i relativně zajímavě napsaná, i když i ten autor si tam přihřál polívčičku, že v části té knihy vlastně popisuje zase svoje zážitky, protože on byl horolezec. Popisuje tam, jak chtěl vylézt na nějaký vrchol, pak se tam nakonec i dostal. Ale třeba zásoby si zajistil tak, že se domluvil s nějakým pilotem, který mu tam vyhodil asi 6 beden s nějakýma věcma na místě, který si domluvili. Já pevně věřím, že takovýhle osud, abychom umřeli hlady nebo na nějakou otravu, tak v té přírodě nikoho z nás, co se věnujeme tomu našemu českému bushcraftu, nepotká. No a to by k tomu bylo všechno. Mějte se hezky, zase někdy příště.